hodně v klidu. Počkejme, aby ty PDčka nám spustili. Jeď předchod, jeď předchod, jeď předchod. Hej, hej, máme rukojmí, jo, máme rukojmí, šéfe. Blížní do banky dělej. Tak, běž. Běž tady. Tak, sedni si. Dobrý, tak ty, co mají na starosti rukojmí, mají na starosti rukojmí. Kdo má ty věci se mnou do tý, k tomu trezoru? OK, poslouchejte, hlavní vchod je open, druhý vchod je zamčený. Asistentko? Neusnu tak trochu nahoru. Asistentko? Počkej, potřebuju, yes, je rozmístit nějak a půjdeme spolu vyjednávat. Jo, já je trošku z houkru, jo? Jo, zatím je rozmístit, díky. Hele chlapi, teďka udržujte klid a nemluvte p***. Poslouchejte prosím z vedoucího, rozmístěte se tak, ať to je pokrytý všude, když by šli in. My budeme u dveří s nima vyjednávat, druhý vchod je zabarikádovaný, ti, co mají vykrádat, ať jdou vykrádat a vedoucí bude vyjednávat, jo? Hlídejte. A mějte tam rukojmí, udělejte fotky, oni budou chtít vidět určitě fotky. Počkejte, ale vedoucí. Ježišmarja, dobrý den. Zdravíčko, zdravíčko. To je trapas. No, tohle to. Děkuju. Stavbě vedoucí. Dobře, nej. Hned jsem u vás, jo. Jaký jiný trezor? Zdravím. Tak jsme tady. Dobré, co? Jsou rozmístění všichni? Jsou, tak já jsou. Okay. Počkej, oni počkej, stavu vedoucí, oni chtěli věci. Oni kdo? Na to vykrádají. Krásenko, použijte prosím vás. Však už jsem jim je dával. Počkej, máte ty věci na ten trezor nebo ne? Máme, ale on je otevřený, já potřebuji teď šéfa najít. Tomáš, tady. Tomáš, pojď za mnou, šéfa. No, jdu. Co tam máme? Máme tady trochu menší problém. Asistentko? Můžeš zatím začít vyjednávat? No, tak jdu na to. Díky, já to tady zatím pošéfem. Těch panelů vyjebanej. No, co vám nejde? No tady. Už to jde? Už je to v pohodě. Ono to bylo před tím rem. Dobrý, OK. Dobrý, jsem tady. Dobrý fit má ta šovka. Jo, vy máte zase dobrý klocek v ruce, zdravím. Dobrý den. Tak hele, já jsem teďka byl tady pověřen na nějaký to vyjednávaníčko. Já si, abych se vám představil, jsem Ostrej. Teďka tady s kolegou po mojí levici jsme přišli vykrást vaší hlavní principální banku. Máme rukujme vevnitř, nechceme střelbu, nechceme problémy. Máme tady nějaký plán, kterým se chceme řídit, budeme s vámi spolupracovat, pokud budete i vy spolupracovat, tak tady nepadne jediná kulka. Samozřejmě myslím si, že plodná ještě jste, že rodinu taky chcete, takže aby se něco stalo, taky nechcete a my jsme tady všichni přesní jako mušky, takže bych neriskoval žádný tady jakoby huleníčko hulení. Jo. No, vítej v pekle, já jsem se cítil do toho, to bylo jak z filmu. Mama! Cheater, ale tak dobrý. To s ním revive a jde se dál. Ježíš Maria! To je plán! To mě kámo, to je úplně jako mimo. Tak dobrý. Počkej, s dovolením. Hej, nemusí nás tady být na stačí, když tady budeme to. Pardon, mě si vzali do pekla. Kámo, co to jde? Ale jakoby já tady budím nějaký respekt, já si půjdu radši dovnitř. Ale já si půjdu dovnitř. Chci s tebou mluvit. Kam mě neseš? Jo. Nejde to. Co nejde? Nejde to, prostě je to. Dobré, já vykrás. Si nic nám to nedá. My jsme to totiž otevřeli a nic prostě. Já nevím, prostě je to. Jo, už to asi vybral někde. Ne, to, ne, to nedává smysl. My jsme to bylo totiž otevřený. Šéfe, my jsme to jako udělal. Ne, kecáš, vole. Jo, to jsme udělali. My jsme to udělali, ale peníze tu nejsou. Jo, vy jste to hodně udělali, že? Nedělejte šéf, hele šéfa, nedělejte. To je tak moc pracovali. No, tak jsme dopracovali. Ne, to je cheater na mě, kámo. Ne, už je vidět ty peníze. Já bych potřeboval revive, kámo. Můžeme někdo dát revive. Jo, díkem. Mě bolely nohy, tak vás bolela šéfa nohy. Asi. Jo, dobrý. Peněz máme dost teda. Jaká je vysílačka? 26.28. Jako, jak máme peníze, odkud, kdo nám je dal? No, nikdo volá. Aha. No to je jedno, to je jedno. Hej, tak to nikomu neříkej nahlas, jo? Je to mezi náma. Stavbě vedoucí? Ano. Jak to je na tom, bude to už v pohodě nebo? Jo, nevím, zjistím, čekej. Tak jsem zpátky, pardon, mě si vzali do pekla. Pohodě, šéfe, hele, prej to vyfotit rukojmí chce, aby tam byl čas a to, a potom můžeme začít vyjednávat, pak už ti to přenechávám, snad budeš v pohodě. OK. Hej, fotku rukojmích, jo? Jediný, co jsem ukradl, já vím, počkej. Na stole. Fotku na rukojmích. Mhm. Ej, víš, co je vtipný, ale. Tak jsem tady, prosím, hele. Já čekám na mob. Ej, uhněte od tady tu, prosím, budu tady teď jenom já a asistentka.
tak. A ještě pekelní. Ono je divný, že nás to nezajebalo. Ono je to na mě totiž všechno. Já si myslím, že to tady je na jednoho jenom. Děkuji, děkuji. Hej, potřebuju, zapni si IDčka. Co to bylo? Ale už jsem v klidu, už jsem v klidu. Tak co s tím byl ZP, ale... Je to tady v pohodě, jo? Tak, dobrý, všichni běžte pryč, nechte nás tady o samotě, prosím. Já čekám na telefon, ať tě můžu vyfotit. Já už mám, je vyfocený. Tak, madam. Jsme gardi. No, říkám, potřebuju vyfotit rukojmí. Jo, já je mám, tak mi dejte telefonní číslo. No, já se, ukažte mi fotku, já se tam podívám. Já bych vám to poslal. Já se podívám. Tak to airdropni, bez čísla normálně. No, já chtěl jít to airdropni z galev. Ale jako dobrý pokus o číslo, teda musím uznat, šéfe. Ukažte mi fotku, já se tam podívám. Super. Je, dali jsme tam stůl. Můžete mi spočítat ty rukojmí, prosím. 9. Já to počítal, 9. Tři věci. Jaký máte požadavky, jak dlouho tady chcete být a čím chcete ujíždět? Ale já chci vypadnout co nejdřív. Potřeboval bych. Dvakrát támhle to auto, to SUVčkový, jak je vybouchlý. Jo. Tak to potřebuju dvakrát. Dvakrát, A počkej, a nás je kolej. No a to a jednu motorku. Takže dvakrát SUVčko a jednu motorku, jo? Ty dvě auta budou stačit, ty dva auta budou stačit. Ne, ty dvě auta budou jako, to bude po mně jako bait, že i chytí a ty dva na motorky ujdu. No tak to mám vymyslené tu nějak. A bomba na motorce. Já se tam nesmí posrat. Počkej, Lidsko, potom to nejde nás. Poslouchej, vedu. Hej, počkej, ty vole, ty. No ale já se to nemůžu, kámo, oni to skupujeme. Dáme vám to, až jako budete blížet, protože jinak to zase jakoby asi vybouhne. Jo, okej. No tak my jsme ready asi. Ready? My jsme ready. Vykradli ten trezor. No hele, počkej, takže, naše požadavky jsou teda ty dvě auta, jedna motorka, odkladit perimetr o 3 bloky a stáhnout helikoptéru. Na jakou stranu chcete ujíždět? Na všechny. No právě, že na všechny. Na všechny strany se to. O 3 metry, jo? Jo. Halo? Dobře. Vynáš na velitele. Jo, každopádně padl plán B, jo, takže máme jenom plán A. Já nevím ani o plánu A, no. Počkej, nechceme radši dát ten... Ty jsi přišel až moc pozdě. Vedoucí, nechceme dát ten plán C. On přišel brzo, jen prostě... Pozdě přišel. Ne, je někdo nejschopný ho prostě... ukázat no, plán. Jaký máme plán teda? To je jedno, hej, počkej, prostě. Ale uděláme to takhle, jo? Prostě nastoupíme do těch aut. A pojedete za mnou. Vedoucí, řeknu takhle. Za tebou? Já mám něco připravenýho, kámo. Já mám něco připravenýho jak svině. A ty chceš šoferovat? Jo. Ne. Ty pojedeš vedle mě, ty nebudeš ani říct. Ty pojedeš se mnou v autě. Se mnou v autě pojedeš. Ano. A já? Dobré. Taky. Pojedeme všichni. No, my jedeme, kto my tady. Vyjde, počkej, kdo to vyjde, tak to nevydudlám. A kdo to vyjde? Vyjde to kam, a když to nevyjde, tak to přenechám tomu. Takže byste chtěli ujíždět už teda, nebo jet teda? No, pokud... taky potlak. Až všechno jako sklíčte, tak jo. Počkám. Kolik jsme už vzali požadavku? Co to je? To není asi od nás. To je Hydra. Tady od nás. 5 požadavků. Mám pocit. No tak čum, ještě máme 4, tak třeba... Počkejte, ano. Děkuju. Co? No ven potřebuju, dobře, já nemůžu ven. A jo, hej, halo! Čau chlapi! Je, vypadni ho tady tuď. Jak se ty prostě dlouhý vlasy... Dobrý, přistavíte nám sem ty auta a vyklidíte to. Já chci helikoptéru. No takhle, uděláme to násobně. Za to každý ten požadavek chci, abyste mi vydali jednoho rukojmího. Jo, okej. Tak jo, tak připravte zatím ty dvě auta a tu motorku a já vám nechám vydat 3 rukojmí. Vy to zatím to zaříte. My vám teď propustíme tady 3 rukojmí, jo. Udělejte jim místo, jakoby. Jo, utvořte perimetr, vole. Uvolněte cestu, tady už vedu mašinku. Hezky za mnou, tak. Tak, výborně. Nějaké další požadavky, nebo ať připravíme rukomí? Čekaj se na ty auta. Okay. Tak jen pod tlak. Jako, do tady toho se nevejdeme, no. Máme problém, to není proti 8 lidí. Buďte v klidu, tu na kšef to má pod plánem. Jo? A jo, dobrý, tak dobrý. Klidu. Dobrý, poslouchej, říkám ti, co v tom vězení tě tak rozchuchám. Tak ti tam zbyl. Dále, že ty nechytáš, jak ale dobrý, prostě, kdo se tam nevejde, jde solo, prostě nejde nic, jako. Počkej, tak jo, máte to tady. Ale já jedu plán D, teď momentální chvíle. No tak, takže takhle, může je 9 lidí od nás. No tak nejdeme určitě, jaký takže prvá vím, jo. Cože? Jaký další požadavek teda? Tak, další požadavek je stáhnutí helikoptéry úplně na zem. No tu živočku. Ať pošle tu, pardon, já tady vidím levitovat zbraň. Ať pošle fotku, jak je Sandshorts na letišti. Dobře.
Ani buďte v klidu, to je plán. To je plán, jde, nebojte se. A, vykrádání banky. Vy už to začalo, jo? Já nevím, jo, už to jde, už to jde, už to jde. Jo, už jdou na to. A vykrádáme už. Hej, běž se podívat, jak to vypadá. Vypadá to celkem cool. Asistentka nebo já? Běž se podívat. Asistentka. Šéfe, šéfe, můžete dovnitř. Když řeknu mašinku, tak jde. Tak co ta paška? Šéf, jde dovnitř, jde šéf dovnitř. Čekejte. No. Šéfe, máme z toho mega a obraz, to je všechno. Já vím, já z toho mám půl mega. Hele, takže to uděláme takhle. Yes. Teď mi dejte ty peníze. Počkej. Ne. Počkej, ne. Nech se u sebe zatím. Já nemám. A já mám ten obraz. Jo, hele, nech si ty peníze. A potom je dáš do kufříku a budeme utíkat s tím kufříkem, jo. Ten, kdo bude mít peníze, nemůže střílet. Tak to ještě, že je mám. Kaď mi rád zbraň. Okej. Okay. Já nemám peníze. Ten, kdo je bude mít, bude nosit kufřík. A kdo má zbraň? Dobrý šéfe, mám jít si nové. Druhá oranžová vesta. Ne, čekej. Uhněte od těch dveří, tak. Tak co, poslal už selfie? Říkám, R přistál s tím, že chceme aktuálně jednoho rukojmího a následně potom to nám přijde fotka a... Já vám jedám naraz. Pošlete selfie a já vám jedám naraz. To poděl, to můžete tam nějak to? Tak, musím navázat na náš plán, takže teď propustit jednoho rukojmího. Tak. A to selfie vyfotí až potom, jo? Až budem odjíždět. Tak, teď, ať tam zůstane ten R1, jo? Mm-hmm. To selfie budu chtít, až když budu odjíždět. Mm-hmm. Tak, teď mi vykleďte prosím perimetr a já vám za to dám další dva rukojmí. Mm-hmm. Nebo vlastně jakoby může nechat bance. Necháme zbylý dva, poslouchej, jednoho jim vydáš za to selfie a dva necháme. Vyrošené. No jasně, no. Necháme no, takže budeme odjíždět, jo? Zajděte pro prachy, jdem do no. Tak ať se všichni připraví k odjezdu. Hej, teď na vás budu mluvit, jo? Teď všichni musíte vnímat jakoby tu vysílačku, co vám říkám. No. Měl jsem plán B, který sloužil v tom, že pokud někoho z nás chytí, takže vás dostanu ven. Ten plán B padá, takže nikoho z vás nesmí chytit. Tak byste o tom věděli. Tak. Chceme další fotku, že jsou rukojmí v pořádku. Jsou v pořádku, nebojte. Chceme další fotku. Máte moji slovo. A co to dělá? Rukojmí venku, jdi dovnitř. Můžeš jít dovnitř. Já mu přesto dávám. Ne, já chci fotku. Dobrý, vyfoťte ho, běžte vyfotit kdokoliv, kdo je tady, běžte vyfotit rukojmí. Nemám telefon. Tak je namaluj. Já mám vycházet 16 teďko pročko, tak taky čekám na kej. Poštu telegram. Já mám pevnou linku, sorry. Dobrý, vy dva otevřete ty dveře. Den otevření dveří. Ano, udělejte den otevření dveří. Přiveďte ty rukojmí před ty bankomaty. Toho černýho, posuňte víc před bankomat. Ten Norbit tam. Počkej, Rono by řekl, dědek se vsteká, takže bych už jel, už bych. Ale už mám vzteklýho dědu, madam, už bych potřeboval jet docela. Jestli ten se splaší, tak jsme váj, nebo vy jste váj, ne my. Ukažte jí ty rukojmí. Už je viděla. Už je viděla, jo, tak dobrý. Ale my jsme tě neviděli, výsledce. Se. Dobrý, tak. Jo, dobrý, propušte jednoho rukojmího. Dobrý, a utíkej, dělej, běž, utíkej, daleko, co nejdál. Utíkej. Toho máme. Vedoucí, jaký auto jedem? Tak co je vedoucí, ticho. Do pičí. Tak my můžeme, ticho. Můžeme jet, madam? Ne, ještě ne. Vy se zatím připravte k odjezdu, jo? To se mi nelíbilo, to odseknutí. Ale já prostě celou pět odjíždím, ať se vám to líbí nebo ne, madam. Ne, čekej, běžte dovnitř, všichni. Všichni běžte dovnitř, zůstanu tady jenom já a asistentka, všichni dovnitř, já vám dám povol. Jo, počkej, ti musím něco říct. Znáš naši babičku, jak nejsme v 6 hodin, vole, posteli bude řvát. Stojí ti banka za to? Ano, stojí. Babka je horší, jak to celá. Dobrý, ale můžu se to vyřešit. Dovnitř, běžte dovnitř, prosím. Běžte dovnitř. Běžte dovnitř. Ne, já chci totiž to, já chci, aby jsme všichni vyběhli naraz. Běž dovnitř. To nepovede, to je součást plánu. Povede se mi to, běžte dovnitř, dělejte, vypadně to tam. V životě nenastupíme do toho jednoho auta, ty čtyři. Proto jsme tu, ne? No dobře, no ale ne, je tady nás je pět. Vezmeme pět místo máme. Takhle to bylo dohodnuté, to byl plán. Dobrý, OK. Pani, můžeme jednemu madam teda? Madam, já už musím jet. Madam. Ne, dovnitř. Už to fakt je na hovno, prosím.
Ej, dildos, posuňte to doleva. Tak mi řekněte v kolik. Dejte mi tu jejich vysílačku, já to vysvětlím. Počkej. Jako mě je to blbý, jo, ale mezi tím, co tady čekáme, tak už mi zmizelo jedno auto. Vezme tamhle toho Rollsa. Profici, vole. Má to benzín? Má to... A? Vykrádáme znovu? Vykrádáme! Tak máme René. Je nás hodně, máme málo. Jsme si prý druhý kolo, stačí jedno, na nosi prachy. Ona se bylo pytat, že na čo čekáme teda? Jenom šel na tohle jedno auto. Na to, když to vykradneme. To bylo v plánu, má taky to double? Kdo dostanete nový, jo, to je v pláně. Víte co, čia sobe? To je double banka totiž. No čo, čia sobe, jaký banky poslali? Ten tvoj escape? No to je jako ten, co jsem vymyslel. Jako to, ty banky, ale takový, ježiš, promiň. Takových solidních 8 z 10. Takhle bys na reálně měl třeba 10x ještě. Tak, můžeme? A už? Šefe, a na co teď čekáte, prosím vás? Až mi řekne velitel akce, že vás můžu propustit. Tak řekněte velitelovi akce. Že už musím jet. Madam, můžu říct už třeba pětkrát, abychom byli... Ne, musíte prostě počkat, já... Půjde s váma, vyjednávám... Počkejte, a co se stane? Sorry. Jo. Počkejte, to... Já už nemám co vyjednávat s váma. Ale podívejte se, já vám něco... Ne. Můžete jet. Pojďte se, já teďka něco řeknu. Počkejte. Vy mi chcete říct, že vy nás chcete zabásnout za nic, za teroristický čin a vy přitom jako přesně teroristický? No je máte bombu na sobě, nebo? Byla tam bomba. Byla tam bomba. Já mám v kalotách. No počkej, počkej, proč mluvíš o tom, že nás chcete zabásnout? Ne, počkej, my máme plán, ale my máme plán, prosím. Kámo, přestaň říkat, že nás zabásnou. Ne, dej nás zabásnout. Dovnitř, jdi dovnitř, jdi dovnitř. Ale ona má sama nelegální věc na té zbraně, ona má tlumič. Ale já mám tu myš, protože jsem u nějaký zásadní. No, ale PDčka by tak neměla mít tlumič, že si no dobře právě, ví. No ta je jedna, ta jedna. Toto stažení helikoptérem mi bylo úplně chupé. No asi tak, to už tady může lítat, protože jsem slyšel Helinu. Jasně, že ji připravujou na újezd, jo. Ne, já slyším Helinu. Hej, takže. Hej, takže. No co proto se čeká, že jo, ona zdržuje, protože dostala povel, vole, určitě, že tady přiletí helikoptéra, že what? Hej, jakmile řeknu marmeláda, všichni vyběhneme, jdeme do aut a jedeme. Až řeknu marmeláda, jo. Až to řeknu. Až my nastoupíme do auta toho pravýho, tak až potom to řekni. Nebo se všichni narednou. Madam, já prostě už chci jet. Jako sorry, on sorry, já už chci jet. My víme, že to chcete natahovat, abyste si připravili auta, heliny, stíhačky, bombardéry, ale... No, já a tank dokonce si připravíme, v pořádku. Počujete, mě jde iba o to, aby som viděl ten zajebaný plán. Jako no, nechci, já to chcem len vidět. Poslouchejte, já chci ten plán taky vidět. Takže pokud se nevím, vidím za tajce. Počujete, madam, nemůžem si iba sadnout do auta, že tam prostě budem, nech o tom neprídem, o to divadlo. No jo. Asistent. Asistentko. Madam. No. Ve mně, teď už můžeme. Ve mně. No, Bobe, ve mně, nikdo měl. A co dělá? No, nevím. Asistentko ve mně. Tak se ho zeptejte. Teď hned se ho zeptejte. Rubínek, to vidí. Nemůžu teď. Tamhle to je ten velitel akce, jo? No. Normálně se s těma neser, jedem ty vole. Já nemůžu, ona tady stojí přímo vedle mě, čekej, jo? Divně do huby a jedem ty vole, vole, to čekej, čau, čekej, čekej. Hej, oni už chtějí fakt všichni jet. Já vím, jako už fakt, tak už musíme jet. Fakt, jde do ten vedoucí, vole, co to je, vole. Bražku, aby nás pojebali, vole, oni nejsou na to. Ale oni můžu si, já vím, ale já nemůžu nic dělat. Žádný spajky tady nebudou. Hej, můžu to, můžu si zkontrolovat to vozidlo? Prosím, aspoň. Máme dva rukojmí, možná tam máme benzín. Ale jestli tady někde, bože, měli za volný průjezd, takže... Tak zastřelíme rukojmí, bohužel. Počkej. Marmeláda. Jedem. Ty počkej. Já normálně vidím. A teď sleduj ten plán, jo? No, teď sleduj. Ale hlavně já nevím. Vůbec nevím. Vůbec nevím. Budeme nějak vyskakovat, alebo tak? Poslouchejte. Jo, budeme vyskakovat, jo? Hele. Jak jsem vám dával ty padáky, jo? Tak ty je teď budete využívat. Teď je budete využívat. To ne. Jo, spajky, no, GG. No, tak čtyřkový auto berte. Berte čtyř... Jau. Kropíme nebo ne? Za ty spajky kropte. Kamo, tohle to se nemělo stát. Máme prostě ujíždět, nebo? Počkej, rak. Ne, vykropí, čum. Já se schovám. Nikdo nic netuší. Čum. Já budu dělat, že jsem mrtvej. Počkej, to bude dobrý. Ne, nezatkneme. Ne. Nedáme pouta. Ty vole, já chci vykropit.
Počkej, ale to... Co mám teď erpit? Co mám teď erpit, kámo? Tak to je úlet, to já popoutám. Hej, no? Já jsem v pohodě. Počkej, poslouchej mě, jo? Poslouchám. Vidíš tam... Já vás poslouchám. Tak výborně, teď jste tady dva, teď to bude složitější. Co děje? Vidíš tamhle tu budovu nalevo ode mě? Mm-hmm. Já si sednu, jo, neboj se. Je tam sniper. Od vás, jak to? Jo. Aha. Pohneš se a zabije tě. Kde je sniper? Nebo jakoby pokud na mě namíříte, tak vás zabije. Kde je sniper? Tamhle tu budovu. Mám auto a srazíte všechny? Když se podíváš. Nevidím, na tamhle tu budovu. Já ho nevidím. Haló, pane. Co tam není? Jsem vykrovácem. Myslím, že upadl bez vědomí, pa. Kámo, tak to bylo hrozné. Tak vydržte, já ho ošetřím za rohem, radši. Ach jo, kámo. Má nějaké střelné krvácení. To se Ale já nevím, no, kámo, já nevím, jako co mám k tomu říct, já jako, kámo, sere mě to prostě, že jo. Ty vole, hlavně, že já jsem to plánoval, x hodin, a ten plán se nevyužil ani jeden. Já jsem nechtěl ani kropit, vole, nic, že jo, tohle to se vůbec nemělo stát hlavně. Hele, sleduju, jo. Plán útěku. Takže, původně jsem to měl rozdělený úplně jinak, ale to je jedno, jo. Takže, tady bychom přijeli s těma autama po dálnici, tak bychom jeli tudy. No. Tady na nás, já jsem tam připravil člun, který je na souši, jenom se do něho trošičku ťukne. A jak se do něho ťukne, tak půjde do vody a my bychom na ten člun nastoupili, jeli bychom tady. Tady jsme měli připravený 4 BFky a těma bychom odjeli. To byl první plán, který měl být prostě. Potom jsem tady měl ještě s autobusem a něco, jo, rozjetýho. Ale... To je docela grafik mi přijde. No já jsem to dělal ve Photoshopu 2024. A jako fakt jsem se snažil. Tak kvalita jako... Jo. A prostě kámo, měl jsem i rozdělený jako role. No prostě i plán s VIPčkem jsem měl, kámo, úplně geniální, to byl plán B. No jako ze to no, prostě. By the way, kdo nesleduje můj Instagram, zčekněte můj Instagram. Od 23. dáme limitovanou edici merče, budeme prodávat. Takže toho mu můžete dát ček, abyste o tom věděli. Tak se mějte krásně, rád jsem vás dneska viděl. Papa.